Vážení a milí, děje se veliká věc. Právě teď sledujete první díl nového seriálu se zde přítomným profesorem Michalem Stehlíkem. Ahoj, Michale. Ahoj. A bude to Hausbotová kancelář na uvádění historie na pravou míru. Já si jsem moc dobře vědom té drzosti, kterou v tom názvu jsem jako umístil. My si moc vážíme všech vašich poznámek a námětů, které jste nám posílali ve vztahu k té naší otázce, kam pokračovat s naším vyprávěním o dějinách. A řekl jsem si, že to, co mi nejvíc chybí, tak je prostě vyjádření názoru, že jedna věc jsou data, fakta a druhá věc pak je i ten názor. A to jsem rád, že se v našem seriálu doposud dařilo, takže proto ten přidrzlý název Hausbotová kancelář na uvádění dějin na pravou míru. A když to má začít tak jako echt ve velkým, začneme Masarykem. No čím jiným začít, aby se to jako rozjelo. A českým nacionalismem. Ještě lepší ve spojení. A opravdu je to i pro vás všechny, pojďte dál diskutovat. Já mám obrovskou radost ze všech diskuzí pod každým z dílů toho minulého seriálu Stehlíkova kurzu moderních dějin. A toto by mělo naopak otevírat ještě víc tu diskuzi, ještě víc a se spolu můžeme bavit. Takže tatíček Masaryk, jediný dokonalý politik naší země, neposkvrněný, poctivý, slušný chlap, vzor pro všechny, nedostižný vzor pro všechny do dneška. Souhlasíš jako historik, je to tak? Tak v tom obraze Masaryka rozhodně souhlasím, ale když jsme u nacionalismu 19. století, nebo tam o co to chceme opírat, nebo s čím chceme Masaryka konfrontovat, no tak najdeme někdy kolem roku 1882 vídeňského soukromého docenta, který se snaží přijít do Prahy na univerzitu a kromě toho, že to je o tom uvádění na pravou míru, že chce pozvednout ten český národ. Jo. To je přesně ten obraz. A Masaryk se rozhodl ve Vídni, že pozvedne český národ a odejde do Prahy na univerzitu. Tak a teď se podíváš pod to. A Masaryk v podstatě hledá pevné místo. On hledá místo toho stálého profesora, což je finanční zajištění. Praha rozdělí univerzitu na Českou a Německou a najednou se tady naskytne příležitost. Tak to je to jedno, co je pod tím. Druhé, sám Masaryk má pochybnosti, jestli bude dobře mluvit česky na ty studenty. Protože má prostě vídeňskou školu, gymnázium, univerzitu a mluví v německém prostředí. Ostatně Prahou jedinkrát projel, když jel na studia do Německa a Praha se mu moc nelíbila. A třetí věc, což by nás jako možná zarazilo v tom ideálu toho tatíčkovství, on relativně tvrdě vyjednával o penězích. Řekne, já potřebuji, abych se přemístil rodinu, abychom bydleli, abychom fungovali tolik a tolik set zlatých ročně a pak se mohu stát jako tím profesorem. Takže jednak pochybnosti a jednak velmi praktické důvody, kromě těch velkých ideí. Což si říkám, není to tak, že Masaryk vlastně až opravdu do svého konce, toho velkého prezidentského konce, vždy dokázal spojovat sentiment, náladu, atmosféru, ducha, filozofii s velmi praktickým zemitým aspektem. Chci působit trošku jako císař pán, musím na ty masy působit nějak jako autoritou, silou a vždy byl schopen tady ten mix velmi dobře skládat. Je to tak? Šlo to celým jeho životem? Rozhodně on sám o sobě trošku tvrdil, nebo ten obraz si vytvářel, že je ten praktický filozof. Že není uzavřen do těch jako teoretických debat, ale snaží se tu filozofii přenášet do té společnosti. Čili ta praxe, vědomí, jak to vlastně funguje, ale zároveň velká ambice ty svoje ideje prosadit a dostat je i proti všem, nebo proti většině, je tam obojí. A ta ambice je důležitá. Ta tam totiž byla od začátku. On byl velmi tvrdohlavý, velmi sveřepý, ať už byl na jakékoliv pozici, vždy si mířil kupředu. On tu ambici měl, ten motor, který ho hnal. Ta je naprosto jednoznačná. Dokonce bych v mnoha ohledech v rámci toho, jak funguje se svými kolegy, jak funguje ve veřejném prostoru, jak píše recenze a podobně, použil slovo nesnesitelný, protože to je člověk, který jako nevyjde s každým a buď má naprosto obdivovatele, nebo ty, kteří říkají, ne, Masaryk zase schválně udělal jako něco hodně ostrého a vyostřeného. Čili on má rozhodně tu ostrost v sobě. A další věc, kterou bych mu rozhodně přičítal, on to tak jako trošku zmíní i v hovorech s TGM, že on svým způsobem se opravdu vnímal, jakože je určen k velké věci. A nakonec vyšla mimo jiné i věc dějin a nejenom jeho. Ale on třeba pojem prozřetelnost používá. Ano. A například i to, jakým způsobem ho podporuje Charlotte, manželka, tak ona ho mimo jiné podporuje proto, že má ona ten pocit, že on je určen k něčemu velkému. To znamená to vědomí toho, že a on si drží nějakou osobní statečnost při mnoha sporech. To bezesporu. Že musí být výjimečný, protože má nějaký cíl, za kterým jde, tak to tam je rovněž. Ještě k tomu úvodu, abych si toho Masaryka taky uchopil, ta nesnesitelnost, když na ně budu pohlížet abych tak řekl, nesnesitelností, jakou se mohou projevovat současní politici, nejen u nás, na celém světě, ta byla spíš jako kariérní nebo spíš tvrdohlavá. Tedy spíš jako účel světí prostředky, beru kontroverzní témata, aby se o mě mluvilo a kráčím kupředu, i přesto, že někdy občas někomu udělám zle, anebo mám svůj názor, mám svoji vizi a ať se děje, co se děje, já z toho neslevím. Spíše to druhé, ale nepodceňoval bych to vědomí prvního. Ale to druhé je možná ten cíl, který jde zevnitř. Prostě to je ta cesta, kterou si myslím, že je ta správná a prostě nesejdu s ní. To, že dokáže Masaryk už ve své době vnímat, co bude rezonovat v té veřejnosti, co nebude rezonovat, že když vůči něčemu vystoupí, že to zbudí bouři, on si je tím vlastně jist. To je další věc, že platí to druhé, on má tu svoji vnitřní pravdu, za kterou jde, ale není to naivá, který se vznáší někde na obláčku. On ví zároveň, co to bude obnášet. Mnohdy ho to překvapí, třeba za Hilsneriády, kde je to příliš ostré. A tam je to hodně tvrdé. Ale je to s vědomím toho, co to obnáší. Není to jako nějaká naivita. Jo, ale je tam ta politická vize. Já vlastně jsem chtěl udělat takovéto srovnání, jak spousta politiků v dnešním světě, kdekoliv na zeměkouli, jsou spíš takoví ti chlapíci, kteří mistrně formulují to, co z výzkumů vychází jako téma, které rezonuje. Ale že by tam byla přítomná vize, to bohužel velmi často mám pocit, že ne. Tak u Masaryka byla. Tak navíc nemáme dobu, která by vůbec měla výzkumy. Masaryk, jasně, a vůbec podstata politiky byla jiná, byla opřená o principy, o vize, o cíle, o hodnoty. Je to jiné, samozřejmě i nad tím jsou ty velké ideje, na které se všichni nalepují, třeba právě ten národ a národní politika a národní české zájmy. To všechno funguje třeba v tom českém nacionalismu, kdybychom řekli, ale rozhodně ten způsob politiky je výrazně jiný než dnes, právě v tom, že on úplně tak nevzlíná z toho každodenního názoru společnosti. A zase, jenom odbočka, pořád až do roku 1907 jsme v situaci, kdy tady není všeobecné volební právo. Ke komu teda politicky budeš mluvit, když může volit jenom jako úzká skupinka lidí? I pozice vůbec naší země a něčeho, čemu my dnes můžeme říkat česká politika, tak je na přelomu toho 19. a 20. století něco, co se mně jeví jako docela vágní. Jak to bylo s českou politikou kolem toho roku 1900? Česká politika si trošku nese takový ten Riegerův povzdech o nás bez nás v rámci rakousko-uherského. Tady nám rezonuje do dneška samozřejmě. Ale jsme si to zakotvili teda hodně silně. Ale ona je do značné míry lokální, prostě snaží se o nějaké lokální zájmy. A pak je záležitost toho, že ona samozřejmě se snaží v té Říšské radě a ve Vídni něco vyjednávat. Ale ti naši politici v podstatě nemají ostrý dosah na fungování té monarchie. Když to úplně zjednoduším, prostě česká politika je hodně politika spíše jako Čech. A to, že v Říšské radě vystupují lidé jako Kramář, Kajcl, Vasadyk, máme občas nějakého ministra, to neznamená, že bychom v uvozovkách byli součástí vládnutí v té říši. To je asi to důležité, protože se to všecko vždycky skoncentruje na to Češi versus Němci. Abych tu lokálnost nějak popsal. Ale ještě je důležité dodat Češi versus Němci. A jak to bylo s jednotou těch Čechů v té politické reprezentaci? Tak ona se v jeden moment rozhodně jako štěpí už staročeši, mladočeši. To je opravdu to, kdy ti mladší v té klasické české straně říkají, ty staří to dělají prostě příliš konzervativně. Ale jako v každém, řekněme, moderním národě, který se takhle vyvine, v jistý moment, což je opravdu přelom 19. a 20. století, se ti ten národní princip začne štěpit i na názorový princip. Čili vedle toho být Čech a český politik už seš. Čech, český politik, agrárník. Čech, český politik, lidovec. A místo pevného svazku česká politika, která bojuje za česká práva v tom rakousko-uherském parlamentě, tak nám stůval takový jahelníček, který, pravda, všechno to je zapíchané do tématu čeština a Česko a český národ, ale je to takhle rozšklebené na všechny strany. Nehledě na to, jak o ta práva bojovat, že jo? Rašín a spol budou radikální. Mladý Šrámek a spol jako konzervativci a budoucí lidovci budou konzervativní právě ve smyslu zakotvení světa katolické církve. Agrárníci s mladým Švehlou budou pragmatičtí vůči pozemkové politice. Takže to, co třeba, když zase maličká odbočka, srovnám se Slováky. Slováci mají reálně do roku 1914 pouze jednu politickou stranu, Slovenskou národní stranu. Protože ten politický vývoj ještě v úzovkách nedozrál do nějakého momentu. Zatímco Češi se prostě rozprsknou do mnoha a mnoha politických subjektů, ty se spojují před volbami, bojují sami proti sobě, nadávají si při různých sjezdech a to žijeme 120 let. Přesně, asi představu, že to se do dneška nezměnilo. Ale tam to... někde začalo ten jako rozstřel a rozsyp, kdy dobře, staročeši, mladočeši, jako dvě velké odnože, ale to ve chvíli, kdy se začnou odštěpovat strany, být vlastní aktivita. Masaryk je svého času jediným poslancem své strany, protože má svůj názor, ale ostatní neprojdou do té říšské rady a tak dál. Tady někde se nám rodí ta česká politika, která samozřejmě má někde dole ten nacionální, národní zájem, ale už do toho vplouvají ty ideologické názory jiné. Nehledě na to, jsme ještě nezmínili sociální demokracii. To bude nejsilnější těsně před vlastně první světovou válku a ukáže se to až poníže. Ty sociální aspekty se stanou zásadní pro tu politiku. Jak je tedy tehdy, stále bavíme se o začátku 20. století před první světovou válkou, jak je tedy chápána otázka česká? Různě. Otázka česká totiž se dostane už dokonce i díky Masarykovi do historických konotací, co je ta česká otázka. On vydává kolem toho roku 1905, tuším, Českou otázku, kdy on se obrátí do historie a řekne, tak my Češi jsme především humanisté, my Češi jsme především ty nekatolíci. Opírá se o Husa, opírá se Chelčického, Zapravdu, Komenského, knížky o svatokupectví a další věci. Tohle funguje, ale pak je ta česká politika, která se snaží vyjednávat třeba z Vídní. Právě když jsem zmínil sociální demokraty, tak Šmeral je do jisté doby i první války velmi konziliantní vůči Vídni, nehledě na lidovce, třeba nebo katolické konzervativní proudy. Ty jsou velmi věrné trůnu a oltáři, bych tak řekl. Do toho jsou možná pragmatičtí agrárníci, kteří v podstatě hledají nějakou cestu. A pak jsou radikálové, kteří jsou proti. No a mezi tím se třeba vznáší Karel Kramář, neříkám, že vznáší, ale on je vnímán jako ta vlastně reálně politicky nejsilnější osobnost před první válkou. To nebyl Masaryk. Masaryk byl solitér, vždycky říkám zjednodušeně, on měl vliv, nikoliv moc. A byl viděn často. Ale Kramář je ta prostě to zázračné dítě politiky, následně ta hlavní postava. A je to ten muž, který má jako říkat, jaká bude ta česká politika. A když se podíváme na názory Karla Kramáře, tak ten třeba během první války čeká, až se ten kůň toho ruského kozáka napije z Vltavy a bude tady dobře, než přijdou Romanovci. To znamená, on je napojen na nějaké slavianofilství, na slovanské vnímání světa a ruského cara, který nám může vládnout místo rakouského císaře. Čili neexistuje jedna česká politika. Existuje zase i v tom ten rozptyl mezi loajalitou, mezi nějakou radikálností, která ale ještě nehovořila o českém státě. To bylo nemyslitelné, pokud by nepřišla válka. A mezi přimknutím se k tomu jako východu nebo slovanskému zbratření. Takže je to zase několik cest. Tak a teď já to posouvám dál. Nad tím vším je takový ten vonavý, chytlavý étos pro každého běžného Čecha. My Češi, my hrdí, my stateční, my odvážní, zasloužíme si víc práv, víc svobody a toto budit, toto pumpovat. A jsme u rukopisu. A teď zase Masaryk, to je enfant terrible. Masaryk, ostatně i Gebauer, potom historik Goll, jako není Masaryk sám, teď se vpadne do té historické lži, že naše potřeba říci, že jsme starý národ. Zase použiju odbočku. 19. století je kromě zvednutí se národů i stoletím, které hrozivě hraje na historismus. Ono hraje na to, čím najdeme doklady, že jsme starší, tím budeme mít argumenty, jak jsme úžasní a máme tu být. Totiž celé palackého dějiny národu českého jsou dosti diskutabilním dílem. Jako jejich interpretace a jejich vyložení našich dějin si myslím, že by si zasloužilo nějakou kritickou revizi. No, protože jsou národu českého, byť jsou napsány německy. Ale tady se střetává i ten německý pohled, který také hledá ty dávné ságy německé a germánské, protože to století očekávalo, má-li ten národ mít nárok na fungování, musí být starý, musí být prostě fungující a mít staré krále a knížata a staré památky. No a najednou se zjeví rukopisy, které potom ukazují, podívejte se, my máme úžasnou literaturu na takovéhle výši v době, kdy Němci tady sotva prostě schazovali žaludy ze stromů a teď jsme jako úžasní a nejlepší. Poprosím tě, teď právě přeruším tok dějin a poprosil bych o zastávku, taková poznámka pod čarou, co jsou to rukopisy. Jsou to pseudostaré památky Královédvorský a Zelenohorský podle místa nálezu, kde byly nalezeny Václavem Hankou a Lindou rukopisy, které vypadaly, že jsou v podstatě dokladem opravdu starých Čechů z nějakého opravdu jako šerého století. Kdyby si viděl, to jsou takové malé papírky. Jako fakt takhle malinká, jak nálepky od zápalek. Takhle malé papírky, na kterých jsou prostě malá písmenka. A v podstatě měli představovat doklad, literární doklad o tom, že my Češi jsme tady strašlivě dlouho, prostě tisíciletí. A pak byl spor o to, je to úžasné. A teď na základě rukopisu ti vznikne literatura. Postaví se sochy, vznikají hudební skladby. Mimo jiné, vlastně to historické falzum vyvolá kulturní vlnu, která sama o sobě je velmi pozitivní, protože vlastně, a teď jsme historičtí Češi, ale ta realita, když přijdou ty kritičtí Češi, Masaryk, Gebauer, Goll a řeknou z historického hlediska, z lingvistického hlediska, jako to není pravda. A zvedne to ohromnou vlnu, cokoliv zpochybníš na tom, že jsme takhle staří Češi, a ten hlavní argument byl, nahráváte tím Němcům. Proč to děláte? Tam právě dovolím si takovou jako orientační vložku, takový rozcesník. Důležité je tedy, že rukopisy, tak jak si řekl, byly falza, byly to vlastně podvrhy, které měly nahrávat té české historizující hrdosti. A teď je třeba oddělit dvě roviny. Jedna věc je opravdu dobře probuzená hrdost, nechtě, a druhá věc, nechceme ji ale přece stavět na tom, že lžeme. A tam se odehrává ten spor o rukopisy v mnoha ohledech. A právě Masaryk byl jedním z těch, kdo říkal, poslyšte, ať je to jakkoliv, toto nemůže být pravda. Prostě neklaďme svoji hrdost na lži, když to řeknu zjednodušeně. U Masaryka je ještě možná interpretačně historicky vtipné, že on si to myslel dle všeho. Mimo jiné proto, že právě říkal, ale my jsme staří, my jsme úžasní. My jsme tady od toho Husa, Chelčického a dalších, že on proti té historické lži rukopisu vlastně postaví vlastní konstrukt, který také nemusí být úplně tak reálný, když z něj vypustí 300 let baroka a temno a katolíky, ale říká, my máme být na co hrdí a nepotřebujeme rukopisy. On neříká, a toto je krásná teze. To je v pořádku. Ale to, o čem říká, že jsme hrdí, taky není jako žádná historická pravda. To je prostě konstrukt. Zase Masarykův konstrukt v daný moment. Ale ten základ, nelžeme si do kapsy, abychom o sobě tvrdili, že jsme úžasní. To je podle mě teze, která lze použít velmi dobře i v 21. století. No a konec konců právě má-li ta sebeúcta, důstojnost a hrdost na něčem stát, tak by to rozhodně neměly být keci. S dovolením tady použiju i tento výraz. A nebo reálná lež, kdy prostě, jak si řekl, ono nad tím vším může potom vyvzlínat úžasný pocit toho národa. Ale ve své podstatě, když je potom postaven na lži, tak to je jenom pachuť. Jako, kde jsme teda ti úžasní nebo neúžasní. A rukopisy byly přesně ten příklad, že v podstatě jsme byli ochotní, významná část národa, uvěřit lži i s vědomím, že to třeba je lež, ale hlavně to neříkejme, aby ty Němci neměli navrch. Masaryk si v té době poprvé odnese ze stránek mladočeských novin takové ty opravdu velmi drsné výroky. My tě vyvrhujeme z našeho národa, přestaň mluvit jazykem, odejdi, ty jsi hlíza, která nepatří. To byly opravdu výroky, které bychom dneska ještě jako vnímali jako hodně ostré. A to on už si jako zažívá v té době právě, protože se postavil proti té vlastně historické lži, jak dnes už víme. A toho čekal ještě větší nářez. A toho čekala Hilsneriáda. Toho čekal případ, kdy se postavil, a zase masarykovsky. Je to velmi zjednodušeně příběh vraždy, kde si na Vysočině je obviněn židovský mladík. Důkazy jsou sporné. A důležité dodat, je to v době, kdy opravdu vůči židům je negativní nálada. Antisemitismus tady funguje a navíc zase připomeňme, ten antisemitismus, zejména český, je spojen s antiněmectvím. Ti židé mluví hodně německy z velké části, i na té Vysočině, logicky. A v daný moment se vlastně projeví Masarykova povaha, on je vyzván části svých žáků, aby se k tomu vyjádřil, ale on neřekne, Leopold Hilsner je nevinný. On zase napíše brožuru, jak je jeho dobrým zvykem. A ta brožura se jmenuje O nutnosti revidovati proces Polenský. On jenom řekne, podívejte se na ten proces racionálně. Ty důkazy jsou chabé, ale to, že on je racionální a neříká ani tak, jenom řekne, soud byl špatný, tak zvedne obrovskou vlnu, kdy chodí mu anonymy. A ta vlna opravdu ohrožuje jeho i jeho rodinu. Je vyhrožováno, jsou napadány jeho děti. To je ta doba, kdy on zvažuje emigraci a říká se, že Charlotte byla ta, která řekla ne, zahájil si boj, musíš ho dobojovat. Je ta žena byla silná v té domácnosti, právě protože vnímala, že on je ta postava. Ale tady se najednou spojí ti nejtemnější jako z české společnosti. Český nacionalismus, který je vyhroceně antiněmecký. Ostatně německý byl vyhroceně antičeský, abychom vnímali obě strany. Ale on se propojí s tím antisemitismem. Prostě nacionální, antiněmecké, antisemické. A je to ošklivé, je to přízemní a navíc, jako v každých dobách, Jsou čeští národní politici, i do budoucna velmi úspěšní, jako budoucí primátor Prahy Baxa, kteří se na tom svezou na té vlně a v podstatě jdou po té vlně nacionalismu. A Baxa chodí v té sokolské čamaře k soudu jako právní zástupce rodiny. V podstatě stojí proti tomu Masarykovi na těch nacionálních základech, takže a zároveň tam máme přesně ten moment, kdy to část politiků prostě využije, aby šla nahoru. Kolik to je zhruba let od okamžiku, kdy se Masaryk stane prezidentem, nebo kdy se vrací do republiky a je nadšeně vítán těmi davy? V podstatě bychom řekli 16-17, protože Hilsneriáda je 1899 až 1901, pak si to ještě nese samozřejmě ty jako škaredé odstíny dál a on se vrátí v prosinci 1918. Takže najednou tady máš profesora Masaryka, který ještě ne 60 letý je ostouzen a jemu karikatury vznikají na téma, kolik si vzal židovských peněz a z čeho si placen a studenti ho nenechají přednášet. Takže opravdu reálná nenávist. Prostě nenávist, čirá nenávist veřejného prostoru. I na univerzitě radši mu zruší celý semestr, aby nebyly konflikty se studenty. To jsou radikální věci. A po 17 letech a radikálním příběhu první války, Tymá Vátka, kdy ten, který přinesl tu státní samostatnost. Ten vlak, to vítání na těch stanicích. Strašlivě krátká paměť, změna, něco se v tom veřejném prostoru vlastně proměnilo, kdy z toho vyvrhele, který podle těch dobových tezí přelomu století jde proti národu, je ten, který národu přinese tu státní samostatnost. Jako v Masarykově příkladu máme tak krásnou jako historickou absurditu. No, a nebo právě zcela nevyhnutelně ukázanou praxi politiky. Že prostě opravdu ten politický čas a hlavně politická paměť, to jsou krátké věci. Navíc Masaryk měl možná tu historickou výhodu, že bez těch 4 radikálních let války bychom se nedobrali k podobné situaci, aby profesor, který je solitér, přijede jako oslavovaný prezident. To je zase otázka jeho výkonu během těch 4 let. Ale přesně historická paměť a potom paměť lidí v politice hrozivě krátká. No a pak najednou máš první republiku a vedle sebe na mnoha oslavách stojí primátor Velké Prahy Baxa a prezident Masaryk a v podstatě muži, kteří na sebe sočili v roce 1901, jsou elitami této republiky. Jak dokázal Masaryk to odosobnění, aby právě třeba zrovna to setkávání se s Baxou nebral osobně, ale aby si řekl v pohodě, jsme profesionálové? Nedokázal. Tak Masaryk měl také sloní paměť, by se dalo říci. A traduje se, že on zavedl tradice, kdy každý začátek roku se prezident dostaví do primátorské rezidence, aby podiskutoval s vedením Prahy, co má v plánu a jak má Praha být řízená a podobně. A nedalo mu to, aby samozřejmě to občas nevyužil pro nějaký šťouch vůči Baxovi. A naopak Baxovi asi nebylo úplně příjemné, kdy třeba byl včera delegací na narozeniny Masaryka a podobně. Ale Masaryk, když už si o někom řekl, že je špatně, i když třeba neměl pravdu, tak velmi těžko bral svůj názor zpátky. To je zase záležitost té vlastnosti, když si myslí, že má tu pravdu, tak toho člověka v podstatě je schopen až zničit. Známý jeho výrok, nebo v korespondenci, tuším ze Švehlou, má takový výrok prvorepublikový. Máme 3 hochštaplery v politice, Stříbrného, Gajdu a Hodžu. Je potřeba je dostat z té politiky. A u 2 ze 3 se to podařilo. A absurdně Hodža jako premiér ale stojí nad Masarykovým pohřebním ložem. To je zase ta politika, jak ona to přeskládá a zamíchá vždycky. Příběh Radoly Gajdy, generála velké osobnosti českých legií, to je snad někdy i možná na samostatný díl, protože to je zamotané velmi, ať už z pozice jeho, ať už z jeho míchání fašismu a nacionalismu, ale také z hlediska toho, jaké nástroje Masaryk používal, aby se ho zbavil. To nebyla úplně čistá hra, to taky bylo využívání zákulisních kontaktů, tlaků, tahů, jak mu prostě ten život znepříjemnil. Rozhodně to nebyla čistá hra a přesně to platí k tomu, co jsem řekl, že Masaryk, když už o někom řekl, že nepatří buď do politiky, nebo že jako špatně, tak dokázal využít i postranních uliček. On si dokázal platit i novináře v rámci toho, kolik informací se má pouštět na veřejnosti, jakým způsobem. Velmi tvrdě byl proti jakýmkoliv třeba Gajdovým výsluhám ve chvíli, kdy byl degradován a podobně. To znamená, on potom byl schopen jít na úplnou hranu, protože jsem si myslel, nebo měl to přesvědčení, že chrání tu ideu třeba demokracie. Gajdu a Stříbrného si prostě zařadil mezi ty, kteří mohou jít proti systému a jsou mu nebezpeční. a v tom případě nevolil korektní prostředky, ať už šlo třeba o veřejné zostuzení, nebo dokonce dostat toho člověka i do sociálních problémů. To tak prostě bylo. Na druhou stranu zajímavé je, když vezmu jeho spory s Pekařem o smysl českých dějin, tak nakolik je pravda, že vlastně to byly sice ostré spory, ale ve vzájemné úctě opravdu až za hrob? Úcta za hrob by se dala vyjádřit možná tím, že Masaryk posílá Pekařovi, který umírá na začátku roku 1937. Ano, ten věnec. Profesore Pekaři, byl jste dobrý člověk. Ano. Ale to ještě neznamenalo, že by se vzájemně neštvali, když to řeknu zjednodušeně. Samozřejmě neopustilo to nějaké mantinely, té, jakoby, dnes bychom řekli, slušnosti, ale bylo to velmi ostré. Masaryk prostě měl jiné názory, jak na dějiny, tak třeba na reálnou politiku po roce 18. Pekař se mu postavil nejdříve v tom sporu o českou otázku, v smyslu, prosím vás, zase budu parafrázovat Pekařův výrok, my Masaryka nějak neobdivujeme, jeho metoda historická prostě není historická není profesionální. A Masaryk jako replikoval, že je potřeba tu ideu do toho národa dostat, ale třeba oni se střetli velmi silně politicky, byť Pekař nebyl politik, ale v politickém tématu pozemkové reformy, kdy vlastně Pekař velmi silně argumentoval, je hloupost zabírat ty velké statky s argumentem, že odčiňujeme Bílou horu, protože vlastně oni mají nějakou historickou a dokonce i hospodářskou logiku. Zatímco Masaryk byl velmi radikální, chtěl mnohem zásadnější pozemkovou reformu, chtěl, aby se té půdy zabralo víc za té první republiky a dostali se vlastně do sporu i tímhle způsobem. Takže nejenom historie, ale i ta politická realita. Tady mi teďka prosím tě pomoct jako špičkový historik, jak to správně uchopit, protože já to vnímám tak, že Masaryk bral dějiny v podstatě, když to teď řeknu hodně zjednodušeně, jako politický nástroj. Já si je chytnu, pomačkám, vytvaruju, doplním, aby promlouvali k dnešku tak, jak já chci. Což v jeho případě byly humanitní ideály češství, což je pěkné, ale stejně si tu historii jakože aplikoval dnes. Když to Pekař se otáčel do historie a říkal, ne, toto je pravda, toto není pravda, toto lze spojit, toto nelze spojit. Takže on se zase bránil té dezinterpretaci těch dějin. Je to tak? Kdybychom to vzali z toho historiografického hlediska, tak Masaryk se rozhodně mýlí z hlediska reality českých dějin. Naše dějiny nejsou jenom jedna linka. Masaryk je v tomhletom normálně instrumentální. On prostě řekne, tohle máme být a k tomu se vztahujeme. A ono to v té veřejnosti rezonuje, protože katolická církev není vnímána pozitivně vůči Rakousku, jsou tady ozvuky husitství, prostě to rezonuje pozitivně, ale je to normálně historická manipulace v konečném důsledku, ne realita. Víš, co mě teď napadlo? Taková jako masarykovsky racionální věta, jo? Jak on se tehdy postavil třeba právě proti rukopisům, tak vlastně dnes si říct moment, do dneška lidem krásně rezonuje, že souvislost češství spočívá v tom masarykovském spojení husitství, obrození a dnešek naše samostatnost. A je třeba si říct, ale přátelé, to spolu fakt nesouvisí. Na tomhle svoji hrdost nestavějme ani dneska. Jenže my v tom jsme v té historické paměti. Historická paměť není historická realita. Historická realita je od Jana Nepomuckého přes Brídla, přes barokní Čechy, které najednou ti jdou proti téhle myšlence, kam teda patříme, to je otázka identity, kde se vlastně hledáme, nebo Češi, kteří slouží v rakouských armádách a podobně, to jsou také Češi, i v nějaké realitě, nebo úředníci, česká šlechta, která pomáhá Marii Terezii, to je také naše historie, modernizace celého Rakouska, českými šlechtici, když to řeknu jako zemsky, to všechno jsou Češi, ale my to nemáme v historické paměti. Naše paměť je od 19. století, což je také docela taková zkratkovitá jednoduchá věta, postavena na vymezování se proti něčemu většímu. My, jak jsme byli součástí toho velkého, tak jsme tu identitu z toho potřebovali dostat, ale my jsme si ji hledali v těch antagonismech. Ne v tom, co je uvnitř, ale v tom, co nechceme mít. Co je jiné, co prostě je proti. Proto máme příběh samozřejmě husitů, mimo jiné v paměti, my proti všem, jo, to použije i náš oblíbený Daniel Landa. Proto máme v paměti, že se stotožníme se stavy na Bílé hoře a ne s nějakým Ferdinandem, to jsme ti my proti něčemu většímu. Proto máme v paměti samozřejmě už potom i naše obrozence, protože jdou proti tomu jako většímu, ale my jsme byli součástí jako velkého celku. Že přitom všem právě se mi líbí popsat sluchu i tomu pekařovskému výkladu, že výsledek Bílé hory je diskutabilní, nakolik byl špatný. No hlavně výsledek. My z těch dějin jakoby chceme velmi rychle dostat politické zhodnocení. Jakože tady je to teď špatně a prohráli jsme. Co znamená ta prohra? Znamená to, že po 30leté válce a stabilizaci tady vznikne dlouhé období bez válek a rozvoje té země, Ale to byla rozvoje těch cizích, to byla ta cizácká šlechta, co jsme byli my, ti sedláci. My tu identitu pořád hledáme v tom antagonismu, ale ne v tom, že tohle jsou naše společné dějiny. To prostě... A i celou tu dobu pořád jsme to byli my. Pořád. A potom konec konců, když to přesunu až do dneška, i během okupace, pořád jsme to byli my, i za komunismu, pořád jsme to my. Ne, že my jako národ jsme jenom v těch mezičasech, v těch vždycky skupinkách let, kdy to vypadá, že nikdo nás neovládá. Ne, pořád jsme to my. A když potřebuješ do toho dostat nějakou tezi, aby si to stotožnil, tak stejně použiješ my a oni. Když dneska koukáš na veřejný prostor, od všech kauz vůči Rusku, vůči Evropské unii, vůči úplně všemu, co existuje, najednou ta linka my a oni, my tady a teď se nám něco děje, nebo o nás se rozhoduje, jako kdybychom jako nebyli buď součástí něčeho přirozeně. Pořád to hledání té originality, toho jako vymezení se trochu, jako my tam sice jsme, ale trošku zase ne, to tady funguje jako 200 let. Můžu si dovolit až takové zjednodušení, že řeknu, že vlastně ten účelový nacionalismus, ten účelový český nacionalismus přelomu 19. a 20. století, kdy měl jakýsi efekt a smysl k tomu buzení té české sebejistoty, vůbec jakéhosi sebevědomí, prostě doznívá až do dneška a jenom se to mele jako pětkrát vymlácená sláma pořád dokola, protože to sladce zní, ale prdlaj se znamená. Ale zpátky my v tom přece jsme pořád, přesně v tom, co říkáš. Proto funguje panslovanství teď, když se řešilo Rusko, protože to je od Jana Kolára přes Havlíčkovu kritiku až po dnešek, to je 200 let stará píseň. Proto funguje O nás bez nás Rigrobo, což je 1867, to není jenom Mnichov. To jsou přece ozvuky 19. století a toho našeho mentálního zakotvení, které jsme si přes všechny dějepisy první republiky, i dějepisy komunismu a možná i dějepisy dnes prostě do těch hlav dostali. A my vlastně neuvědoměle žijeme víc opravdu ten obraz stvořený 19. stoletím, než obraz těch totalitních, diktaturních a jiných kotrmelců století 20. Jeden z komentářů, který reagoval na naše videa historizující, psal, že by změnil jedno písmenko v naší hymně. A to v tom prvním slově místo k by dal z. Tedy ne kde domov můj, ale zde domov můj. Najednou z těch hledačů, kteří pořád se staví proti někomu, někde se musí obhájit, bychom byli hospodáři, správci toho svého. Je to moc hezké a navíc k tomu je ta hezká historka, že Masaryk sám, když píše zase Švehlovi, chce změnit československou hymnu. A on dokonce chtěl... Bylo to málo demokratické, bylo to málo legionářské, bylo to lkavé a píše, měli bychom vypsat soutěž na novou hymnu, toto se mi nelíbí. A už zůstala po celé století a je to jako hezká pointa k tomu, jakože jemu samotnému se to prostě nelíbilo, že to nevyjadřuje to, co by rád, že je to takové sentimentální a lkavé a málo bojovné, no ale máme i dodnes. Michale, pro mě to je nádherné zakončení dnešního povídání. Je něco, co byste chtěl z profesionální pozice nutně dodat? Já myslím, že akorát. Děkuji pěkně. Díky.